DRC budú mať vždy len jedno slovo k dispozícii, aby posilili nejakým spôsobom dopredu dej. A dobrý účel, že máš, Michal, ináč, neviem, či si... No tak to... Jak Barney so Simpsonov to určite, no. Len jedno slovo budú mať k dispozícii na to, aby posilili dej. No, teď už to není dobrý. Musím na kterou stranu si to udělal, ty vole. Skoro 50 let a teďka je to tady. Musíme si akurát povedať téma, o ktorom by ste chceli slyšet príbeh. O čo by to malo byť podľa vás? Frej, jedno slovo. Ako? Autonehoda, to niečo príjemné zase. Dobre, môže byť autonehoda, ale tak poďme nejakú konkrétnejší, niečo konkrétnejšie tam skúsme nájsť tej autonehode. Co sa stalo? Ako jestli to bol třeba veľký auto. No, nebo na kruháči. Lokomotíva, no. Lokomotíva s autem? Jo, to bývá väčšinou hrozně vtipný. No, abych asi nechal jednu věc. Ano? No, proč se to stalo, ta nehoda nějaká? Nějaká nehoda, že to necháme tak, dobré. Ne, no to řekněte, jako kde. Jako... Že kde se to... Kde... No, jako prostě auto teda, jo? No, dobré, auto. Tak si povedzme možno, že kde to bylo aspoň. Příkopě. Dobré. Dobre, auto příkopě. Dobré, Richard, začneme od teba, za to, že si zložil velký úspěch. Potom pôjdeme k Igorovi, k Michalovi, k Ondrovi a takto vlastně, až keď nevznikne nějaký ucelený dej. Nech se páči, začínáme. Jednoho dne se pan Novák rozhodl, že pojede na nákup. Sedl si do svého automobilu a vyrazil si z úst dva zuby. To ho polelo jako prase. Hezký den přeju, řekl ten kolem jdoucí zubař. Pan. Nevím to jméno. Kuclák. Novák. Zašišlal. Prosím. Řekl zubař. A odešel. Pryč. Osamělý Novák začal řadit. Nešlo mu ani mě. Vystoupil z vozu a rozhodl se udělat kontrvalence. Udělal ho dvakrát a sednul si zase do auta. Nastartoval se poměrně hodně chlastem, náladou, časopisama, televizí a řekl už konečně do prdele chci jet z tohoto města pryč. A počkáme si, až zelená mikina odejde. Budeme pokračovat. Takže Novák vyrazil směrem k dálnici. Jel poměrně rychle, asi tak kolem půl. kilometrů za dálnici. Najednou uviděl lišku. Na kopečku prodávala pozechy. Novák si zastavil a řekl lišce.
Prosil bych půl kila vodku. Liška se usmála příjemně. Navážila ořechy a řekla 50 roků tady prodávám ořechy, ale vy jste první člověk, který si je ode mě koupil. OK, vás vidím poprvé se smát, tak budeš ta zelená mikina, že nás konečně vidíte, co? Tak hodem rychle, co toho ještě něco má. Pojďme rychle, jdu. Studia Kona, rozhlas můst, roci. Pojďme si tam teda hru, kde začnu hrát dvaja, ale budou asi nakonec Jura Četek 4, hra se volá ABCDA. A dobre. Čiže začnite vy dvaja, ak môžete, Igor a Richard. Tiež si musíme povedať situáciu, že kto vlastne Richard a Igor budou, keď sa pomýlia, to znamená, vety nebudú za sebou následovať v 20. poradí, kde Q môže byť kvôli, hej, to znamená, že foneticky, stačí keď zaznie a ideme ďalej P, Q, R, X, Y, Z a tak ďalej. Alebo teda to bude trošku dlhšie trvať, tak zvoním a striedaj buď Michal alebo Ondra. Otázka teda v tejto chvíli je, co by mieli oni dva byť, aby mohol medzi nimi prísť k dialogu? A policisté, dva policisté. No. Dobre, dva policisté, to sa mi celkom líbi. Čiže nech sa páči, začína sa ABCDA práve teraz. Autobus už je tady, takže za chvíľku vyrazíme na to školení. Doufám, že máš s sebou všechno, co máme mít, propisku, zápisník, svačinu. Bibli, bublifuk, balón a... On nemusí se chvíli dobré. Chápu, dobře. Co čumíš, tak už nastup si, pojedem. Tak... Dostali jsme se až k D, jak se páči. D? D. Dobrej. Emil Horvát, podporučík. Franěk. Jméno mé, jsem... Gustav. Ne? Gustav? Ne? Není nikdo? My nevíme. No, Gustav. Husák, to byl Gustav. To si pamatuju, to byl komunistický prezident Gustav Husák. I já jsem byl komunista. Teď už nejsem, ale. Chmení, jo. Dobrý, tak jestli není... Nemusí být. Dobré. Chápu dobře, že jdeme na školení. Inteligentní policista je něco, co se vidí poměrně často. Ale tady jedeme na školení tímhletím autobusem. Je to daleko? Kousek, tady takhle jakoby doleva a hned jsme tam. Leva. Či ne, povedal si to leva nebo ne? No dobré, pojď. Tak co? Pojď. Levá strana, to je ta ruka, kterou nepíšu. Moment. Zelená mikina se vrátila. Nože, vylíme to od začátku. Opravdu chcete od začátku jet ještě tam, tím směrem, to leva. Kvézi... Kvézi... Padej, blbíčo. Potom bych, až bude dorazit na místo,
tak všichni společně zaspíváme s policajskou hymnu. Kvůli komu, pane? A čím se dále blížíme? Rozhodně teda kvůli mě, protože policajská hymna je něco, co já si vždycky zaspívám strašně rád. Souhlasím, zaspíváme si jim teďka zkušeně. Tak jo, začni a já se přidám. Už jedou policajti, už jedou na naševu, jedou. Až dojedou, tak přijedou. Vystoupím, jedem policajtem ven. A zase tam je ven. Jo, my hrajeme pořád bez. Ale okej, akože v podstate ste naznačili hru, ktorú chce pokračovať, raz sa volá Česík. Ježiš, toho sme to nehrali, ja to už mám vlastne veľmi rád, prečo sa